Ráda, že mi píšete, jo, ale některé dotazy, no, já jsem už teďka v podstatě díky tomu zavedla novou rubriku WTF. Prosím vás, pokud nevíte, co je dvojité WTF, tak si to najděte na Google, no a my se podíváme na vítěze tohoto měsíce v rubrice WTF. Tak, dotaz měsíce WTF, jak my tady hezky česky říkáme, je následující. Píše mi Jana. Dobrý den, Gájo. No, nevím, zda odpovídáte i na dotazy, ale zkusím to, proč ne, že jo? Hodinové sezení je, myslím, zbytečné. Spíše bychom si přitakávali, jak je to skvělé a jak jsme šikovné, smajlík. Jen jeden jediný dotaz, aby má, a to pouze má dušička, měla klid. Nepíšu příliš dopodrobná, abyste se mnou netrávila drahocený čas. Od vás hezké, ano. Je mi 42. Před pár lety jsem začala mít mokrý orgasmus. Zjistila jsem, že to máme v rodině, matka, babička, jenže mám nového partnera. Skoro 2 roky se milujeme 5x týdně, 2 až 4 hodiny. Úžasné, nic lepšího jsem nikdy nezažila. Asi po půl roce jsem začala být uvolněnější a začala jsem protlačovat své orgasmy do maxima. Proč si to nevychutnat, že? A s každým novým dnem a přibývající dobou konkrétního pohlavního styku se mé mokré vyvrcholení zvětšuje. Řešila jsem to s matkou na gynekologii, to by mě teda zajímalo, co vám tam řekli. Jo. Nikdy ani na trampolíně nemám problém s únikem moči, ale když můj výstřik v uvozovkách trval cca 3 až 4 sekundy, to už asi není v pořádku, že? Je po mně úplně mokro, to nejsou čajové lžičky, snažím se mít prázdný močový měchýř a stejně je to marné. Jen ještě dodám, že při pohlavním styku mám orgazmů nespočet a určitě aspoň 2 typy. Čím déle se milujem, tím je to častější. Miluju to ale při pocitu, že je to moč a partner jí má všude, pusa, oči. Otázka na vás tedy je logická, kam k jakému doktoru jít, abych mohla dál protlačovat a užívat si té krásy. Mně se strašně ano líbí. Za prvé to, jak používáte slovo protlačovat a automaticky považujete to slovo za srozumitelné a pochopitelné pro většinu našeho národa. Jo? Takže já vůbec nechápu, co tím myslíte. A teď si druhá polovina toho národa zase říká, ježiš, to je ale blbá, ta to jako nechápe. No. Tak prosím vás, jo. Možná, že můžeme používat určitá slova, která pro spoustu lidí něco znamenají, ale pro jiný lidi budou znamenat úplně něco jiného. A my se v sexu potřebujeme bavit konkrétně o tom, co, kde, jak funguje, jak k tomu dochází, co u čeho je stimulované. A ze všeho nejvíc potřebujeme vědět, jak vypadáme vevnitř. Znát naší funkční anatomii, znát to, jak fungujeme a z čeho vlastně vzniká ejakulace. Já bych tak možná ještě k tomu dotazu, proč jsem ho vybrala jako WTF, dotaz měsíce, jo? Proč je to opravdu dotaz, který mě takzvaně jako nadzdvihnul. Vám opravdu nevadí, jo, 5x týdně, 2 až 4 hodiny věnovat milování, ejakulovat 3 až 4 sekundy, mít nespočet orgazmů a nechcete utrácet drahocený čas komunikací o možném rozvoji svého G-bodu. Tohle mě připadá opravdu hodně, ale hodně smutný, protože já neznám žádného doktora, v téhle zemi neznám, milá Jeno, žádného lékaře, ke kterému bych vás mohla poslat s tím, že vám řekne něco jiného, než že je to špatně, máte nějakou diagnózu, potřebujeme vám udělat nějaká vyšetření, aby jsme zjistili, jestli to není patologie. OK, to je jedna cesta. A nebo lékaře, který vám řekne, to je v pořádku. A to jsou jediné 2 reakce, na které se můžete připravit. Ale neznám jediného lékaře, který
tak systematicky vlastně pomáhá rozvíjet G-bod u žen, jako já ve své praxi sex kouče, a hlavně nedokážu si představit, že by někdo, kdo má medicínskou praxi, vás učil postupně jeden za druhým kroky k poznávání vnitřní anatomie, vysvětloval vám, co kde je, z čeho vlastně ejakulujete, jakým způsobem vzniká ejakula, jaké další krůčky můžete použít pro zesílení nebo případně zeslabení svého výstřiku. Tohle fakt žádnej lékař v Čechách neumí, na to se můžete spolehnout. Nicméně můžete samozřejmě projít řadu vyšetření u řady odborníků. No a nebo si taky můžete koupit knížku od Deborah Sundahl G-bod a ženská ejakulace, ke které jsem osobně psala předmluvu. A v té knížce se dovíte spoustu užitečných informací, které mohou být základem vašeho know-how při ejakulaci. Každopádně, já říkám někdy, komu není rady, tomu není pomoci. Čili jestliže vám moje rady k ničemu nebudou, tak stejně potřebujete nějaké vyšetření, zjistit, že jste na tom zdravotně v pořádku, a pak se možná začnete zajímat o rozvoj svého G-bodu. No. My si v plné verzi dneska řekneme, co se s námi opravdu děje a jak vlastně dochází k té ejakulaci a co se všechno vevnitř šteluje. A to si řekneme na www.sex-cafe.cz, kam se po registraci můžete přihlásit a získáte na týden přístup k našemu programu Sex Café zdarma, anebo za 99 Kč můžete sledovat náš program Sex Café celé 2 měsíce. Každý čtvrtek máme nové video a zároveň máte přístup k archivu, kde je řada cenných informací, inspirativních, různých nových cvičení, třeba i pro páry, i pro jednotlivce, tak, abyste si mohli kontinuálně zlepšovat svůj erotický život a abyste hlavně byli stále in. Tak, my se teďka podíváme na to, jak k té ejakulaci vlastně dochází a jak to, že to není moč a vůbec to nesouvisí s tím, jestli jste schopni udržet moč při skákání na trampolíně nebo kdekoliv jinde. Thank you.